k lítání jsem se dostal jako většina lidí v 15 letech na plachtění. Měl jsem staršího bratra, který už v té době lítal, a já jsem začal dělat to samý. Náš otec taky lítal jako dopravní pilot, takže bylo to celkem snadná volba, co bych asi tak měl dělat. No a dneska i můj syn lítá jako dopravní pilot. V roce 75 jsem přijel jeden Francouz s manželkou a předvedli tady Rogala, tak jak znáte ty první konstrukce, takový trojúhelníkový tvar za velkého zájmu lidí, ale jenom těch, kteří se to včas dozvěděli. A nastala strašlivá reakce lidí, protože do týdne byly vykoupeny všechny duralové trubky, které do té doby ležely léta na skladě u Rota a v Růžové ulici, a prostě zmizely. A každý začal doma vyrábět něco podobného tomu, co viděl. To se učil každý sám a naopak se skrýval před těmi ostatníma, takže aby ho u toho nikdo neviděl. Takže takhle jsme se tam sešli na raný tři lidi už v 6 hodin ráno, ve všední den, kdy každý si myslel, že tam nikdo jiný nebude. No a v 9 už jsem tam byl sám, protože tam ty dva ostatní už odvezli do nemocnice. V pondělí jsem začal kostru, trubky, šrouby, lana, s tím, že v sobotu to došiju a v neděli, že to budu zalítat. Já jsem nebyl žádný stavitel, ale ušil a postavil jsem jich 7. A pak jsem se přeorientoval na motorový, když se to nesmělo. Těch motorových jsem udělal 5. To vlastně kluzák, který buď může lítat bez motoru, anebo s takovým podvěsem, který mu se říká tříkolka. Tam je tlačný motor a můžete zhruba 80 až 100 rychlostí se přesunovat, přistát na kdejakým poli. My, když jsme to dělali, tak jsme měli jedinou možnost, a to byl motor ze smetiště, který jsme si zgenerálkovali a opatřili vším potřebným, kosání, zapalování, vejfuk. A ten sloužil jak mi dobře, ten Trabant. Brácha utek do západního Německa a já se nesměl až do roku 82 lítat. Takže jsem Rogalo bral jako takový východisko nouze, se dá říct. Tehdy vypadalo jako prostředek létací dost nedokonalé, ale umožňovalo to tu fantastickou věc mít to doma a rozhodovat sám o svém lítání. Přivezt si to na kopec na svém autě a dál se nikomu nezpovídat, jenom svojí šikovnosti nebo nešikovnosti při stavbě toho Rogala. Touha po svobodě. Pro někoho je to prázdný pojem, když má dostatek jídla, řekne tomu slovo svoboda, tak mu to prostě nic neříká. Ale
ta, prostě ta touha je, myslím si, zakořeněná v každém a bylo to obrovský reakce na tuhle tu novou věc, patrný. Pak později jsem se už věnoval jenom letadlům řízeným kniplem neboli s klasickými, který mají ocas a kormidla, výškovku a směrovku. Takže na starý kolena jsem chtěl už si užít trochu klidu vzduchu po zalítávání všech těch desítek a stovek Rogal a i nakonec letadel pro LAA. Jo, tak počet uskutečněných záletů jsem měl asi 860. Tenhle ten trojplošník, to je typ DR-1, který lítal v první světové válce. Když už jsem to měl v ruce, tak jsem rovnou s tím lítal v nějakém filmu nebo na leteckých dnech. Tyhle ty letadla z první světové jsou nejpříbuznější váhou, výkonem motoru a rychlostma dnešním ultralightu. Kolem 200 km, 100 koní, z dnešního pohledu jako hračky. Zvlášť když to pak srovnáte třeba se stíhačkou z druhé světové války, no, tak ten výkon je 10-15 násobný a rychlost je taky trochu jinde. Letadla z první světové a z tohohle období prostě pořád lákají konstruktéry k napodobení anebo k určitým vhodným poměru zmenšení toho vzoru historického. Takže se to dělá buď 1:1 nebo 0,9, 0,8, 0,75 měřítku, aby to vypadalo stejně, ale mohlo to lítat v kategorii UL do 450 kg. Postupně jsem něco vytvořil, prodal, tak za ty peníze jsem koupil stavebnici lepšího letadla. Jsem pak znovu prodal a tak dál, no až jsem se dostal k nějakým těmhletěm dražším, ale i Zephyra, i tohle jsem stavil z dílů. Ty hlavní díly už byly hotové, jako křídla, holej trup a tak, a zbytek jsem dělal sám. Pak když se jednalo o takové dokončovací práce, tak už v hangáru v Hořovicích jsme tam pustili čalouníka dokonce do toho. Ale ty základní věci, jako jsou řízení a přístroje a instalace motoru, tak to jsem dělal na trupu, který ještě nemá křídla, doma v garáži. Takže pak z toho prostě vznikne dílo, který dneska stojí od 1,5 až do 3 milionů korun. Dělal leteckýho úředníka dost dlouho a pak jsem po 10 letech od založení asociace se tam nějak nepohodli a odešel jsem. Jinak jsem tam dělal letovýho ředitele a psal jsem různé normy pro lítání. A to, že ty důležité tam věci do dneska platí, tak to jsem docela rád. A od roku 2000 mě prostě nenapadlo nic jiného, než že bych šel v praxi zkusit to, co, k čemu jsem psal různé ty směrnice, osnovy a takové věci. Takže se radši držím
při zemi a lítám teda leteckou školu. Pardon, to je moment, já to musím vyřídit. Jo. No, čau. Zrovna mě tačí, už mi to nešlo, teda. Dobrý, ale... Mám to napsaný ve svém zápisníku a nejdřív to bylo asi necelých 500 hodin na rogalech a včetně motorových rogal a zbytek teď se to blíží, letos se to blíží ke 12 tisícům letových hodin. Takže 11,5. S kniplem, jak se říká, a 500 hodin s letadlama, který si řídějí přenášením hmoty vůči těžišti. Každá věc, na kterou se na letadle podíváte, tak bylo doslova byla zaplacená krví. No, tak proč to nevyužít? Že? Protože lítání neplatí, že? Chybami se člověk učí, no platí to jako všude, ale pokud chcete přežít, tak se musíte učit chyb druhých, jo, ne z vlastních. Jo. Tam uděláte jednu chybu a jste mrtvej. No. Měl jsem jednou takový krizovou situaci, že už jsem dál nebyl schopen vymyslet, co ještě s tím udělat, aby to nevlítlo kolmo do země, ale to jsou vteřiny a já takže nevěřím na takový ty, jak říkají, že proběhl celý život, to prostě není pravda. Pak to naštěstí teda dobře dopadlo, že to poslechlo páníčka, jo, a vybralo to nad tou zemí, ale na celých 10 vteřin prostě jsem letěl kolmo k zemi a už jsem nic dalšího s tím řízením nebyl schopen vymyslet u motorového rogala. Tak to byl asi takový nejhorší zážitek. A pak si prostě zase o to víc vážíte běžného života na chození po zemi, když to dobře dopadne. No.